Je zapotřebí sestavit ozubený převod, který nám slouží k tomu, abychom mohli vyrobit šikmé ozubení. Obsluha musí poskládat ozubená kola se stejným modulem tak, aby dohromady vytvořila převod, který potřebujeme k výrobě šikmého ozubení. Je nutno svislým posuvem zajistit oddálení frézy od materiálu. Nyní je fréza posunutá zpět do počáteční polohy. Na roztečné kružnici nastavíme dělící krok. Ten je vypočítán podle vzorce a vyjde nám, kolikrát musíme otočit klikou na roztečné kružnici. Když je nastavena krajní poloha frézy, obsluha posune frézu na požadovanou hloubku obrobení. Jakmile je vše řádně nastaveno, obsluha spustí automatizovaný chod frézky. Posuvný šroub stolu je spojen s převody, který nám pomocí děliče určují sklon šroubovice. Nyní se podívejme na výrobu jedné drážky. Tento záběr je 12x zrychlený. Zde již vidíme konečný výsledek.